a naše letošní absolutní vítězka Miss Model 2014, Jana Papežová! Je to naprosto úžasné, jsem hrozně ráda, soutěž byla skvělá. Jsem ráda za tuhle příležitost. Další krok ke splnění snu. A tím je, těžko říct, pokračovat v tomhle. Vyhrávat třeba další soutěže, možná zkusit českou mis. Učí se s vámi nejenom paní Věra Lakomá, ale také tři výherkyně letošního ročníku. Druhá více mis Model 2014, Denisa Šustalová. První více mis Model 2014, Nikola Uvířová. A mis Model 2014, Jana Papežová. Teď už můžete chodit opravdu všichni. 12. ročník soutěže Krásy a elegance Miss Model 2014.